měsíce podle tradiční čínské medicíny. Březen, žlučník. Příroda se pomalu začíná probouzet a je nejvyšší čas začít probouzet i naše tělo. Myslím si, že každý z nás už se uvnitř chvěje na příchod jara. Veškeré přírodní síly směřují vzhůru. Je to období růstu, venku začíná vše pučet a všechna klidná energie zimy, kterou si naše tělo i příroda držela uvnitř, se transformuje na rychlou a tvůrčí, kterou chce nyní dostat ven, na povrch. Je to nejdynamičtější období roku. Pokud jsme přes zimu nenabrali dostatek sil, je potřeba právě v tomto období pomoci svým tělům získat potřebnou energii na nadcházející rok. Zvláště trpíme-li častou únavou nebo bolestmi hlavy. Podle tradiční čínské medicíny je v březnu nejvíce ohrožen žlučník s elementem jara – dřevo. Jak se oslabení žlučníku projevuje? Oslabení nebo nějaké poruchy žlučníku se mohou na fyzické úrovni projevovat bolestmi kloubů, kyčlí, ramen, loktů nebo i kolen, zejména z vnější strany, ale i bolestmi pod hrudní kostí, nespavostí, obzvláště mezi 23. až 1 hodinou v noci, nevolností po jídle, nadýmáním, bolestmi hlavy až migrénami. Mezi běžně známé projevy, většinou už při výrazném oslabení žlučníku, patří žlučové kameny, záněty žlučníku a posléze i žlučníkové nádory. Na psychické úrovni jsou to krátké a rychlé projevy zlosti, hysterie, vysílání agresivní energie a hněvu, které mohou být i potlačované. Žlučníkové kameny jsou vlastně jen zhmotněná, skamenělá agrese a zloba. Strach stát si za svými potřebami a názory, vyhýbání se konfliktům a držením vše v sobě může způsobit až žlučníkovou koliku. Také nerozhodnost a bojácnost poukazuje na oslabenou funkci žlučníku. Jak se dostat do rovnováhy? Velice důležité je odlehčit našemu trávení. Je potřeba výrazně omezit tučná a smažená jídla a pokud možno vyřadit na dobu března a dubna nebo při žlučníkových potížích všechny živočišné produkty, včetně mléka. Jakékoliv chemické preparáty vyřaďme ze svého života. Vzhledem k tomu, že nejohroženějším smyslovým orgánem jsou oči, je potřeba je chránit před studeným větrem i silným jarním sluníčkem. Pro uzdravení a posílení žlučníku je opravdu moc důležité věnovat se svému duševnímu stavu. Spokojenost je zde na prvním místě. Je potřeba se naučit s láskyplným klidem takzvaně trávit názory a postoje druhých, obzvláště ty, které jsou plné zloby a které s námi nesouzní. Uvědomme si, že názory jsou jen jejich a nás se netýkají. Vnímejme své emoce jako pozorovatelé. Pokud nám nevyhovují, přeměňme je na ty emoce, které nám dělají dobře, a těm takzvaným starým poděkujme a nechme je odejít. Jaké potraviny nám pomohou posílit žlučník? Z pohledu stravy je to vhodné období pro očistu našeho organismu, našeho trávení. Každé ráno vypijeme nalačno teplou vodu s citrónem. Na začátku března jsou ještě vhodná teplejší jídla s kombinací syrové zeleniny. Postupně začínejme do našeho jídelníčku zařazovat i potraviny s osvěžujícím účinkem. Pomohou jak žlučníku, játrům, tak i naší krvetvorbě. Ze zeleniny zařaďme zejména vše, co začíná růst. Pikles, nakládaná kvašená zelenina, kyselé zelí, saláty, řetkvička, řetkev, pampeliška, čekanka, kopřiva, polníček, červená řepa. Z obilovin bulgur, kuskus, pšenice, špalda, rýže a žito. Velmi vhodné je cokoliv, co naklíčíme.
Mezi vhodné luštěniny patří bílé a červené fazole. Z hub zařaďme hlívu ústřičnou. Obecně konzumujme ve větší míře vše, co je přirozeně kyselé a zelené. Na očistu organismu jsou dobré různé bylinné čaje, které obsahují hořčiny a jsou močopudné. Kopřivový čaj, čaj lapačo, ostropestřec mariánský, citrónová voda. I takzvané superpotraviny jako chlorela, spirulina nebo zelený ječmen. Pijme dostatečné množství vody, abychom tělo krásně takzvaně propláchli. Pokud si přejete koupit již smíchané čaje, je vhodné, aby obsahovaly bylinky jako je máta peprná, nať, smetanka list, čekanka nať, ostružiník list, měsíček květ, kurkuma kořen, řepík nať, jablečník nať či oman kořen. Při potížích se žlučníkem doporučujeme konzumovat po ránu přes noc namočené mandle, a to dlouhodobě. Článek byl vybrán z webových stránek poutnicichasem.blog.cz.